Volám Silvia Palková, mám 20 rokov a pochádzam z Veľkých Uheriek. Je to úžasná kytica, mám najobľúbenejšiu úžasnú spevačku Evu Farnu, ktorú neskutočne mám rada. Raz určite by som chcela ísť na jej koncert a jednoducho chceme jej to dať za to, že vlastne je a robí takú hudbu úžasnú, akú robí. Mám rada rock, mám rada Evu Farnu. Evi, mám ťa moc rada, dúfam, že môžem týkať. Ježiš, no určite. Děkuji ti. Ďakujem, že vôbec si robíš úžasnú hudbu, si skvelá, proste nádherná. Děkuju. Ježiš, zlatá si. Ty zlatá. Děkuju. A ja? Možná měla Okay. dělat to, ať to nepřesvěk úplatek, Ale ale není to úplatok, je to proste dané, že mám ťa veľmi rada. jsi moc hodná, děkuju. A co budeš zpívat? Budem spievať pesničku od teba, Ticho. Ode mě a ticho. Tak konečně mi připomeneš text třeba. Reklama na ticho, jasne, poď. Už se pár dní snažím říct, ticha z nás je čím dál víc. I výkřik, blázuk, večernic, ztrácím se v dálkách, zrak z prázdna teď mám. Ty dál v davu cítíš se sám. Yeah. Ja som tomu textu v podstate nerozumel. A tú pesničku aj poznám, pretože... Fakt? No, pretože ja mám pocit, ako keby v tej pesničke bolo len samohláska A, ktorá je neskutočná, taká divná, zkrátka z teba vychádza. Ty určitě budeš dobrá duše prostě, ale jako nevyrovnaný, vylítávají ti některý sabiky, jo, něco zase, něco úplně zmizí. No. Takže my dvaja hovoríme, že nie, z toho je to evidentne jasné a Eva sa už nemusí vyjadrovať, aby sme ti nekazili idol. OK? Směj se, oni jsou starí. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Mám rada, že Ahoj. som sa dovidenia. Ahoj. Zachránil som ti faninku. Děkuju. Volám sa Miroslava Sprušanská, mám 17 rokov a pochádzam z Liptovských Sliačov. Teším sa najviac na porotu a z poroty sa teším najviac na Evu Farnu. Eva Farna je taká milá, dá sa s ňou aj porozprávať. Dobře zpěvá. A má pekné pesničky. Co nám zaspíváš? Od vás. Ode mě? Áno. Teraz si môžem spomenúť názov. Dej. Boží mlejny melou. Počkej. Ticho. Měl jsi mě vůbec rád? Napadlej krám. Lalalaj. Ticho. Toužím. Zavolá nebo přijde, prostě řek, snad mi to tak vyjde. Doufám, že si sám svůj klid neovládám. Zmizela i moje víra, na lásku se přece neumírá. Tak dál se ptám, prostě nezajímám. Na strach se nevymlouvám, úsměv ten předem vzdám. Tak měl jsi mě vůbec rád, to nedovolí, vím, že můžu žvát. Nebudu v koutě stát a jen se hloupě ptát. No, aj tebe sprznila pesničku. Asi nemám moc ráda. Ale má ťa rada. Konečne to malo gule, že sem niekto došiel so silným hlasom, ale musím ti povedať, že spev nebude to, čo v živote bude sprevádzať tie roky, ktoré budeš žiť. Zpívej, jestli ti to dělá radost, jestli tvý duši to přináší klid, tak zpívej. A jen neveřejně. Ne, tak zpívej si pro sebe a třeba najdeš okruh, někdo doma v rodině třeba bude mít ráda, jak zpíváš. Děkuji ti, že jsi vybrala na písničku, ale mě to potěšilo. Dobre, dovidenia. Nepostupuješ. Ahoj. Ahoj.